Trenér tábora Jakub Grof po druhém utkání semifinálové série v Havířově. Pane trenére, dobrý den. Ten zápas dneska byl jiný. Byl jiný jak výsledkem, tak dle mého názoru trošku i hrou. Co se změnilo, že to nebylo jako včera z vaší strany? Máme problémy s zakončením. Respektive máme problémy před oběma, nebo dneska jsme měli problémy před oběma brankama ve slotu, ať už do útoku nebo do obrany. Jsme byli slabší než soupeř, ta hra nebyla špatná, ale to zatím na Havířov jednoznačně nestačí a musíme teďka za ty dva dny dobře zregenerovat, připravit se na neděli a vrátit se do hry tím, že to utkání zvládneme. Mě zaujalo, vy říkáte, že jeden z vašich problémů je zakončení. Na druhou stranu kolegové napočítali, že brankář Havířova měl za dva zápasy více než 80 zákroků. Je to nějaký plán taktický střílet, dá se říct, z každé pozice, nebo to vyplyne ze hry? Ne, tak je to playoff, takže určitě spát to do brány, ale tam bohužel možná je to trošku o štěstí, ale teď jsme tam prostě neproduktivní. Jsme tam prostě slabší než soupeř, ale to neznamená, že se v tom nedokážeme zlepšit, nebo spíš pokud chceme pomýšlet na to, že chceme přes Havířov přejít a tu sérii otočit, tak se v tom jednoznačně musíme zlepšit. Když jsme včera hledali nějaký klíč k tomu výsledku, rozhodli jsme se, že to byla mimo jiné havířovská produktivita. Dneska bych zmínil využité přeslovky, 3-0 pro domácí. Byl to dneska jeden z důvodů, proč zápas skončil tak, jak končil? Rozhodně. Při přeslovky, nebo 3 góly ze 4 prvních, to je těžký. To je těžký v běžné sezóně, playoff samozřejmě vám to nepřidá, ale prostě takhle se ten zápas vyvinul a je za námi a si ho zase zanalyzujeme, ale ve výsledku to, co jsem říkal už na začátku, tak to je hlavní problém té série pro nás. Vy jste pro dnešní zápas změnil brankáře. Bylo to něco, s čím jste už trošku kalkuloval v hlavě před začátkem série, nebo to vypadlo až po včerejšku? Tak jsme se shodli s kolegama po včerejším zápase, že prostě golmana změníme a víc bych zatím určitě nehledal. Golmany máme dva kvalitní a vlastně dneska chytal Gábič a to, že jestli dostal 5 branek, nebo to za ním absolutně jako nejde to vůbec. To prostě ten zápas prostě byl, jak byl. Další téma včerejší, na které bych dneska navázal. Bavili jsme se, že vy jste absolvovali dlouhou sérii s Příbrami na 5 zápasů. Teoreticky lidé spekulují, že by mohli postupem času chybět síly. Viděl jste dneska na mužstvu, kdy se hrálo druhý den po sobě, že by ty síly docházely více než včera? Nemyslím si. Svým způsobem si myslím, že lidi spekulují možná správně, ale nemyslím si, že by byl problém ve fyzické kondici, to ne. A naopak si myslím, že teďka víceméně po těch dvou dnech volna už ty týmy na tom budou stejně. Když jsem tady šel na rozhovor, zastavil mě jeden z fanoušků domácích, a říkal mi, ať se zeptám na jednu věc. Říkal mi, že seděl za vaší střídačkou a že ho zaujalo, že tam během zápasu oproti naší střídačce nedáváte moc pokynů mužstvu. Stojíte docela v rohu, jsem si všiml, a těch pokynů tam není moc. To je nějaký váš plán? Takhle to máte nastaveno, nebo čím to je? Zajímavá otázka. Já střídám beky, a kolega Ríša střídá útočníky a máme to postavené tak, že v podstatě hráči ví před zápasem, co, jak, kde, kdy. A v podstatě pak vy, nebo náš pohled na věc je takový, že není potřeba nějak velice gestikulovat, nebo nechci říct, rozdává pokyny, ty dostávají samozřejmě, ale spíš bych to viděl, takže jsme v vozovkách klidní trenéři. Teď nás čekají dva volné dny, potom se série přesune na váš let do Tábora. Nebudeme tady hrát mariáž, nechci, ať ukazujete nebo vykládáte karty. Na druhou stranu, co můžeme čekat od Tábora v domácím prostředí?
Tak věříme určitě v plný stadion, který nás požene, a hlavně věříme v to, že se zlepšíme v zakončení a pomůže nám to už do toho prvního zápasu. Na závěr dovolte mi trošku mého osobního uznání, nejen mého si myslím. Vy za Výřeva odjíždíte za stavu 0-2, nevyhráli jste tady zápas. Já jsem nedávno s vámi četl velmi poutavý rozhovor a vy jste pro mě osobně a pro mnoho lidí jeden důležitý zápas vyhrál. A k tomu vám upřímně od srdce blahopřeju a gratuluju. Já vám děkuji a vážím si toho a ten rozhovor vznikl kvůli tomu, aby pomohl někomu dalšímu. Moc děkuju. Já taky.